já jsem tady s novým videem. Jsem dost blízko, abyste ty věci viděli. A tohleto jsou oblíbenci a, no, oblíbenci a přešlapy, kterým já říkám radosti a zklamání prostě. Tak se to video bude jmenovat. No a rovnou se na to vrhnem. Dám si nohy nahoru. A jdem na to. Věci, co mě v poslední době hodně těší, je to, že je venku hezky. A že vlastně všechno je tak jako hrozně v pohodě a že mám důvod se usmívat. To, že je předělaný pokoj, jsem si předělala. A to, že je udělaná koupelna, takže, nebo z jisté části udělaná koupelna, ale mám tam už kosmetiku, takže vám budu moc ukázat, jak skladuju kosmetiku video, který mi píšete a který já moc ráda udělám. No a co týče jakoby hmotných věcí, tak mám hroznou radost z různých knížek, které teď končtu. Jedna z nich je Pěna dní od Borise Viana, která je super a nádherně ilustrovaná. Prostě zajímavá knížka, plná jakoby černobílých fotografií a tak, a to já mám fakt ráda. A další věc, co mi udělala radost, je to, že mi máma prostě koupila čokoládu, což je kalkulačka, která voní přesně jako čokoláda. Normálně funguje, vám ji ukážu takhle, normálně funguje, tady se, že jo, zapne a tady vidíte nulu, tak já dám třeba 6 plus 3 se rovná 9, tak fakt nádherně to po čokoládě voní a mám z ní hroznou radost. A myslím si, že ji koupila, ještě vypnout, a myslím si, že ji koupila v levných knihách. Jinak to, co teďko bručí, tak to je tlakoměr, já mám teď na 24 hodin, tak se omlouvám, ale jako by můžu normálně pokračovat, tak. Další věc, čeho mám radost, tak to je Pepe Lope penál, který mi koupil táta, který je krásný, žlutý a prostě bude se mi moc hodit. Pepe Lope je česká značka, která dělá penály a sešity a dělají to ručo a je to moc pěkný. A ten, jak mi od nich koupil i sešity, ten takovýhle krásný, obyčejný zelený s kostičkama. A pak mám ještě takový větší, ten je s linkama a je ručošitej modrou nití, ten samý mám s takovýma jakoby kostičkama, ale který jsou jenom tečky, nedokážu to moc popsat, a je růžově prošívaný a přes ten mám hozený takovou její gumu, do které se dají dát tušky a je to fakt dobrý a píšu si do toho francouzštinu. Další věc, kterou jsem si udělala radost už já, tak je peněženka. Koupila jsem si v Bershce peněženku, která je fakt, co mi hodí. Má takovýhle otvírání, takže se otočí. A mě z toho odkrví se ruka. Pardon, ale to fakt bolí. A takhle se otvírá. Takhle vidíte prostě hromadu přihrádek a tady můžete vidět kapsičku na zip. Plus má, já ji zavřu, plus má takovej ten cancour na ruku, takže když jdu třeba na oběd, jakože ze školy, tak se jenom vezmu, hodím to takhle prostě na ruku a beru si jenom peněženku a nemusím si nic víc tahat. Takhle. No, tak to by byla věc, co mi udělala radost. A pokračujeme asi ve věcech, co mi radost udělali. A ty špatný, ty zklamání se necháme nakonec. Radost mi udělali tyhle ty dva laky, jeden je od Colorami, puntíky. Prostě je to krásný, dáte si prostě na nehet, nějak si nalakujete barevně a na to jedno si uděláte černobílý puntíky a vypadá to fakt hezky a ozvláštně to každou manikuru. Tenhle ten lak má ještě modrý verzi, růžový verzi, zelený verzi a právě černobílý, takže tak, nová kolekce. A pak tenhle ten neuvěřitelně krásný lak, plný třpytek od Essence, je to jakoby nadlak. Já jsem si pod to dala šedou, ale přelakovala jsem to tak, že ta šedá skoro nebyla vidět a vypadá to strašně nádherně. No a to je asi to, co bych tomu řekla. Já mám pocit, že tohle je tak strašně krásný lak, že jako pokud jste na třpytky, tak tohle zase vám musí líbit. Vidíte, házíte různý světýlka. Takže z toho mám moc velkou radost. Pak mám radost z těnek od Essence. Už jenom kvůli tomu, že jsou nejen levný, ale i kvalitní. Mám odstín Wear Berries. Takováhle krásná barva. Jinak swatchy jsem ukazovala těchto těch rtěnek v nákupech
A což je video nejspíš předtím, no to časom předtím, takováhle krásná červená, což je Dared Wear. Takže pokud chcete vidět swatche na ruce, tak se podívejte na to video. A pak Dare to be Nude, což je takováhle krásná barva. Dál mám radost z lesku Narty, který mě mimo jiné dost překvapil. A to je tenhle ten od Shein. Je to moc pěkná barva, plná zlatých třpitek a je taková vínová. Trošku mi vadí ten aplikátor a celkově nemám ráda balení Shein v tomhle tom hranatým o tom. A tenhle ten lesk je podle mě moc pěkný a když vám ho ukážu Narty, ne, jestli to vidíte, tak on je tak jako příjemně stmavý a dodá jim ten lesk a měla jsem ho teď na premiéře a je opravdu moc pěkný. Tak a poslední a jakoby zlatý hřeb z všech těch věcí, co mě fakt udělali radost, jsou tyhle nádherný stíny Color Tattoo v odstínu Metallic Pomegranate a ty jsou prostě nádherný, ty jsou absolutně peckový, bombový, bezkonkurenční, dokonalý. Tady vidíte na prstě, takhle vám je svočnu na ruku. Jsou nádherný, prostě nádherná vínová barva s zlatýma třpitkama, které já nejsou moc vidět, takže já občas jako dodělá. Když to rozmažu, tak to vypadá taky moc pěkně a dají se dát přes celý víčko. Tak. Fakt jsou krásný a momentálně jsou to moje nejoblíbenější color tattoo a myslím si, že dlouho jako zůstanou nejoblíbenějšíma, protože to je krásná podzimní barva. Takže to. No a dostáváme se k věcem, které mě zklamaly. A to jsou třeba tyhle ty dva laky na nechty. Jeden je z Itálie a má to být takovej ten lak, co zpevňuje nechty. Je úplně na nic. Jako fakt nespevňuje, takže nebudu o něm mluvit. A druhý je tenhle těch 60 sekund od Rimmelu, který je úplně strašný, co týče výdrže. Já jsem pod ním měla jiný lak a přelakovala jsem se to tímhletím a mám ho den a mám. Tady to mám odchlejplý, tady to mám zničený, tady to mám odřený, tady to mám prostě taky. No prostě strašně, nevydrží to absolutně nic. Ok, zaschne to do 60 sekund, ale nevydrží to absolutně nic. Takže já si dneska můžu zase odlakovat a nalakovat nechty znovu, což mě teda fakt naštvalo. A nevím, jestli mám druhou šanci, ale myslím si, že ne a koupím si tím nejčerný lak a tenhle ten budu mít jako rezervní, protože mě fakt naštvalo. Tak to byl tenhle lak a pak dvě věci, které jsem jako zklamaná, ne naštvaná. Kupovala jsem je spolu v akci 1 plus 1. Je to tahle tartinka od Dermacolor Lip Seduction od stín 09. Krásná červená, když vám ji ukážu na ruce, tak musíte souhlasit, že je krásná červená, ale tohle to jsou hydratační rtěnky. Takže takhle červená vydrží strašně krátkou dobu a díky tomu ji nepoužívám, protože výdrž je absolutně nulová. A tenhle ten lesk Narty v odstínu 08, taky od Dermacolor, příjemný aplikátor. Ten druhý vodník mám, ten používám furt a tenhle ten vůbec. A řeknu vám proč, teď jsem to rozmatlala a normálně, když naberete a chcete udělat čáru, tak on jakoby hrudkova, vidíte, on se prostě, on vlejvá se do vrásek a už i na těch rtech prostě dělá takový jako fleky, takže ten vám nedoporučuji a já sama o sobě vždycky předtím, než si odám, tak si musím, jak teď dělám s těma rtama, takhle vyhrát a pěkně to rozmazávat, aby to vypadalo nějak jako hezky, protože jinak tam jsou prostě fleky, jak můžete vidět a to mě teda jako dost své, navíc jako když už si s tím dáte tu práci a fakt to rozmatlat, tak aby to vypadalo hezky, tak vám je to lesk na ty, takže hodinka maximálně, že? Takže to mě štve. A proto bych si v žádném případě tohleto nekoupila, ani to nedoporučuju. Další věc, co mě jakoby zklamala, jsou tyhle, a tyhle mě i naštvaly. Jsou tyhle ty stíny značky značky Styla, můžete vidět, takhle to vypadá, který absolutně nebarví. Já je dneska mám na očích, oni mají krásnou takovou šedivou barvu, krásnou. Ale vůbec nebarví. Takhle jedu. 3, 4, 5. A naprostě to mám, jo. Ale jela jsem fakt dlouho, to jste si mohli všimnout. A když to dám na ruku, nic. Dám to víc, nic. Dám to jako
tlačím a snažím se tam fakt něco dát. Nic. Musím říct, ještě se to je trošku líp, ale fakt jenom o trošku. Protože dostat z této krásné barvy, jako by jenom prach takovej, je fakt blbý. Takže tyhle ty stíny, sice mě stály 30 korun, takže se to rovná jakoby essence, ale jsem z nich teda pěkně zklamaná. A moc teda asi nebudu používat, že jo. A další věc, který jsem zklamaná, jsou tyhle oční stíny od Essence Metal Glam v odstínu 06 Miss Tangerina. A vy určitě, pokud to vidíte dobře, tak jste si všimli, to balení je třeba super, ty stíny celkově jsou moc pěkný a máslový a tak, ale prostě ty stíny mají třpitky jenom na vrchu a to je podle mě jako, je zase házím prasátka, to je podle mě špatně, protože stíny mají mít ty třpitky jakoby úplně všude. Když do toho šáhnu do té jakoby do té krémové části, co už mám jako vyhrabanou, tak jsou to prostě jenom barva se šimerem. Když to tady v této části jsou to ještě třpitky. Takže to mě jako štve, když to přenesu na ruku, tak to je krásný takový béžový stín se šimerem. Jako budu je nosit, ale vadí mi ten princip toho, že prostě ty třpitky nejsou jako všude. A pokud si je chcete koupit, tak s tím musíte prostě, teď už to víte, tak s tím počítejte. Pro mě to je zklamání, protože jsem chtěla prostě hrozně třpitkatej stín, abych měla oči, které se hrozně lesknou a tak. No, ale není. No a další zklamání jsou tyhle ty ubrousky. Chválně si poznáte, jaký to jsou. Ne, jsou to tyhle ty balej, tyhle ty z té zelený řady. Celkově mi ta zelená řada vyhovuje, ale tohle to fakt smrdí a fakt mi to nevyhovuje a v konce se nutím k tomu to nějak dopoužívat. Tak vidíte, že je to docela prázdný, je tam pár ubrousků a už je znovu nechci. Takže ty jsou taky takový jako smutek. Ale jako když vám ukážu, tak odličujou jako dobře, to ne. Neštípou v očích, ale to jako nedělají nic víc. Jako odličuju se s nima dlouho, protože nejsou úplně nějak jako extrémně, extrémně funkční, nasáklí jsou dost. Ale jinak jako vzdavu určitě ne a myslím si, že jako měla bych je zařadit do zklamání, no. Takže to jsou moje zklamání a radosti, jak jste si všimli, radosti je víc, z čeho už mám radost. A doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě mi napište vaše zklamání a radost a ráda vás, nevím, ráda budu číst vaše komentáře a ráda se s váma zase uvidím. Tak jo, tak zatím.